A ospravedlňuje požadavky prokazatelně říct, ačkoliv nečiní žádný příbuzí elita na všem vládnoucí, snad nakonec společně pochopí, že by se ta arogance musí a taky někde konec. Přeji vám ze srdce, ať se k vám připojí i další zaměstnanci. Ostraváci a pokuste se vaši stavku rozšířit celou republiku. Vydržte! Vyslovujeme tímto solidaritu s stavkujícím zaměstnaníkem i městem. Vážení kolegové, ujišťuji vás, že odborová organizace Federace strojvůdců České republiky se zájmem sleduje vaši protestní akci a plně chápe a podporuje vás ve snaze dosáhnout vašich oprávněných požadavků a cílů. S pozdravem Jindřich Hlas, prezident Federace strojvůdců České republiky. Vážený pane předsedo, oslovil jsem předsedu podnikového výboru Veolia Transport Morava akciová společnost kolegu Jaroslava Gizu a požádal jsem jej o neodkladné jednání s příslušnými předsedy. Současně jsem hovořil s generálním ředitelem Veolia Transport Morava panem Milošem Hnilicou a požádal jsem jej, aby firma nevyvíjela žádné aktivity v působnosti DP Ostrava. Informoval jsem jej, že v opačném případě by se mohli zaměstnanci rozhodnout jiné, než dosavadní podpoře stávkujících kolegů. Dále se... Dále jsem mu sdělil, že oslovím primátora města a hejtmana kraje, aby o takové aktivity firmu Veolia Transport Morava vůbec nežádali. Dále odborový svaz dopravy využil své zastoupení v Evropské podnikové radě Veolia a požádali jsme jejího předsedu, aby neodkladně prosazoval hodnou komunikaci vedení Veolia v Paříži s vedením Veolia Transport Morava. Rovněž jsme jej požádali o případnou podporu ostatních odborářů a zaměstnanců v působnosti Veolia. S přátelským pozdravem Luboš Pomajbík, předseda odborového svazu dopravy. Dopravy Ostravě, kteří vstoupili do stávky za spravedlivé zvýšení svých mest. Jejich požadavek je v současné době postupného zvyšování všech životních nákladů na nejvýš oprávněný. Proto asociace samostatných odborů je připravena v případě potřeby jejich úsilí podpořit také svými akcemi na území republiky. Asociace samostatných odborů je názoru, že příslušníci policie, jejichž protesty proti snižování platu podpořili také zaměstnanci jiných rezortů, by neměli stávkující blokovat a zadržovat, ale spíše chránit. Asociace samostatných odborů vyzývá k podpoře stávkujících i někdo městské dopravy v Ostravě všechny odborové svazy. Bohumír Dufek, předseda Asociace samostatných odborů. Kolegyně, kolegové, jak vidíte, stojí za nama téměř celá republika a věříme, že budou další přibývat. Včera pan Zavadil na ČTK prohlásil něco v tom smyslu, že za náma také stojí. Já očekávám, že tohleto je konečně ten zdvihnutý prapor a ten kamínek, který uvolní v této republice tu lavinu generální stávky. Podle počtu, které jsme provedli u ředitelství, když jsme se ráno sešli, tak tam nás bylo 647. Po cestě se k nám přidávali další, takže v tuto chvíli by nás tady mělo být kolem 680. Informace o tom, co jste, mnozí z vás, co jste byli v té zadní části našeho průvodu, pan ředitel a pan primátor Boháč nás přišli pozdravit. Pardon, ne pan primátor Boháč, pan náměstek primátora Boháč nás přišli pozdravit o ředitelství a víceméně nám tam, dá se říct, že nabídli, že bychom měli zasednout ke kulatému stolu. Doufám, že to mysleli vážně a že přijdou s konstruktivní nabídkou.
ČT1, Události se to jmenovalo. Poslouchala jsem pozorně pana primátora a skutečně mě to vyburcovalo k tomu, abych mu napsala otevřený dopis. Takže poslouchejte. Pane primátore, dne 2.6.2011 jste mluvil v televizi, že v tomto regionu se zvedly platy o 26% a nám zaměstnancům dokonce o 33%. Ale pokud je to tak, potom je to hlavně vaše hanba a divím se, že ještě tito lidé nevyšli do ulic. A o něch 33%, jak jste se ovšem zapomněl zmínit, je dorovnání platů, když jsme ze všech MHD v České republice měli téměř nejmenší platy. Naše práce. Naše práce je velice odpovědná, kdy během jediné směny odvrátíme i několik nehod a tak adrenalinu si užijeme skutečně dost. Zodpovídáme za životy lidí a to jak v dopravním prostředku, tak i v silničním provozu, který mimochodem v Ostravě je hustý a stále se roste. A to ne za zcela optimálních klimatických podmínek, kdy i nejmodernější tramvaje ku podivu nejsou stále vybavovány klasickou klimatizací, nýbrž pouze málo účinným, rádoby řečeno chladicím zařízením, mezi řidiči nazývaným mokrým hadrem a malinkým ventilátorkem. Například dne 31. května 2011 byla venkovní teplota 29 stupňů a už od 11 hodin bylo téměř na hranici lidských možností řidičů udržet se v dělém stavu a být maximálně soustředěn. Skutečně si nezasloužíme o něch 5% přidat. Zrovna tak si myslím, že i dělníci v dopravě, kterých si hluboce vážím, výhybkáři, vrchní stavba, dílenčtí, kteří se starají, aby vše fungovalo tak, jak má, jsou nedoceněni, protože i špatná výhybka či selhávající brzdy můžou zavinit velkou tragédii. Skutečně si 5% navíc nezaslouží. My si tady tyto pánové uvědomili, že my nejsme jenom blbé tupé ovce, ale že jsme také voliči, kteří při dalších volbách jim to řádně můžou spočítat a budeme podporovat ty, kteří se za nás postavili. A to není pouze 1969 zaměstnanců dopravního podniku, ale ještě 225 zaměstnanců v cechyny společnosti Ekova a k ním je třeba připočítat 2 až 3 rodinné příslušníky, kteří mají kteří mají volební právo. Takže si to spočítají a to může být ta pomyslná muška na váhách, která může změnit. Uvědomte si, pánové, že my jsme vás volili a vy, sociální demokraté, byste měli stát za námi, za dělníky, za pracujícími a nepaktovat cestou, odjezdat se opakáží. Bohužel, ODS, i když slibovali, že budou dělat všechno pro nás, tak dělají všechno proti nám. Co tady jenom pro horních 10 tisíc? Pane primátore, v médiích proběhla informace, že jste byl za ČSSD nominován do stínové vlády jako minister. Jestli tam chcete se dostat, tak proto něco dělejte, ale ne jenom, že budete mlátit prázdnou slámu, ale budete dělat činy, protože pokud vy byste měl být minister s takovým postojem, jakým se stavíte k nám, tak to děkuji za takovou vládu.
s námi jednali. Nezlobte se, nemáte pravdu. S panem náměstkem Boláčem jsme se viděli 17. prosince, potom v polovině února, pak 28. února. Nic se nedělo, 22. března jste vyhlásili stávkovou pohotovost a kromě ředitele podniku pana Kadlučky jsme s nikým z města nejednali, protože vás to vůbec nezajímalo. Nezlobte se na nás, ale jestliže jste šéfem města, kde vám v městské firmě vyhlásí stávkovou pohotovost, vy byste měli být první do navštívy odborové předáky a začali s nimi jednat. Doufáme, že slova, která vám řekl pan náměstek primátora Boháč před ředitelstvím dneska ráno, když jste vyšli, nebo než jste vyšli, tak doufám, že budou platit a že opravdu s náma budete jednat. Pane Kajnare, vyzýváme vás, abyste s náma zasedl jednacímu stolu.